Bonjour. Jako další téma, jak jsme už říkali, je zápor. Négation en français. Přesně tak, zápor ve francouzštině. A abychom demystifikovali toto téma, které je vlastně velice obsažné, protože bude zabere nám dvě videa jenom suchého gramatického vysvětlování, tak bude následovat divoká jízda pařížskými ulicemi a rozhovor spíš monolog s pařížskou taxi šoférkou. Berte to jako poslechové cvičení. Odkaz k přepisu tohoto rozhovoru najdete pod videem. Takže pěkný poslech. Bonne écoute. Ça va le chauffage? Oui, merci madame, c'est très bien. Camion comme ça, oh là là. Toujours se méfier, faire attention. Vous avez des nerfs solides, madame. Exactement. C'est ce que je me dis tous les jours, parce que franchement, et là ça va parce qu'il pleut, il n'y a pas beaucoup de vélos, mais quand il y a les vélos, il n'y a pas beaucoup de motos, mais quand il y a les vélos, les motos, ah je vous dis pas. Hein. Vous vous dites, il faut avoir les nerfs solides pour conduire. Maintenant, c'est trop difficile de conduire dans Paris. Ah oui. Ah, mais... Vous voulez dire maintenant, depuis la rentrée ou actuellement? Depuis là, le mois de septembre? Oui. C'est catastrophe. Vous savez, moi, j'ai travaillé au mois d'août parce que l'année dernière, je suis partie en vacances au mois d'août. Cette année, je suis partie en juillet et au mois d'août, j'étais là, j'ai travaillé. Ah, c'était très bien. Pas de circulation, rien. À Paris, c'était agréable. Mais depuis le mois de septembre, la dernière semaine d'août, c'est infernal. Vous savez, parce que les gens, ils respectent plus rien. Ah oui, ils sont chacun agressifs. Chacun conduit, voilà. Chacun conduit à sa façon. Et comme vous dites, en plus, ils sont agressifs. Ils veulent pas laisser de la priorité quoi que ce soit. Si on fait de la loi du plus fort. Voilà, c'est exactement ça, la loi du plus fort pour l'instant. Et si c'est un gros camion comme ça, ben il va passer parce que quand il est gros, il sait que voilà. Il passe. C'est vrai. C'est pas facile. Mais bon, on fait avec parce qu'on est obligé. Hein. C'est un travail comme un autre. C'est un travail comme un autre. Jak jste mohli slyšet, v běžné každodenní francouzštině se vynechává n a pouhé pa zůstává. Systematické vynechávání n. Jak to vypadá? Je vous dis pas. Neříkám vám. Y'a pas. Není. Les gens ils respectent plus rien. Lidé už nic nerespektují. Ils veulent pas laisser. Nechtějí nechat, nechtějí dát přednost v jízdě. C'est pas facile. Není to lehké. Za druhé, čeho jste si mohli všimnout, že místo je suis se říká suis. A místo il y a, ja. Nebo il n'y a pas, ja po. Ja po. Jo po. Někdy taky po. Po. Ja po. Jo po. To už je regionální, samozřejmě v Paříži, tady se s tím nesetkáte často. Další, no když je to někdo, kdo přijel třeba ze zdola nahoru, tak... Já pa, madame, já pa. Další je voilà, které se používá nejenom v původním smyslu voilà, to znamená podívej se zde, nebo viď zde, nebo také jako naše hle, hele, ale jako vlastně známka souhlasu, jako třeba naše tak. Tak například ona tam říká voilà, c'est ça. Tak, to je ono. Takže v tomto smyslu voilà.
A potom máme takové slovní nebo větné vklady, vycpávky, a to jsou la, ulala, a nebo olala. Takže la a olala, když by tam nebyly, tak by se vůbec nic nestalo. Takže nehledejte v tom význam. To la, někteří lidé prostě mají mánii, že všude přidávají la, jako v češtině jsem slyšela, tak jsem tam šel, viď, a ona tam nějaká byla ženská, viď, a ona mě jako odpověděla, viď, ale bylo vidět, že nechtěla mi odpovědět, viď. Takže tohle, tenhle tip. Takže pořád la. A to mám řeknu takovou příhodu. A to jenom přišel do Paříže Číňan, byl to nějaký mnich z nějakého Shaolin klášteru. Nějaký bojovný mnich, už starší pán. A jeho specialita byla, že on tady vyučoval tai chi a uměl úžasně dobře, vlastně uměl francouzsky, domluvil se perfektně. Což bylo skutečně úžasné. Ale po delším kontaktu s ním jste si uvědomili, že on všude dával la. Za každou částí věty la. A já jsem si říkala, proč, kde se to naučil, to v knihách se nemám naučit. No, on se totiž tu francouzštinu v knihách neučil, on se ji učil ve 13. pařížském obvodu, což je vlastně Chinatown, tam žijou Číňani a Asiaté. A když občas člověk zabrousí do těch obchodů, protože si chce koupit nějaké třeba tropické ovoce, tak tam ty lidi, když mluví francouzsky, tak takhle mluví, všude dávají la. A pak mě došlo, že vlastně on se učil asi od nich. Takže, doufám, že toto video bylo pro vás užitečné. Nebyla moc velká, ale to je pěkné, někdy můžeme dělat takové věci a asi to asi budeme ještě dělat někdy. To nebude pořád, ale když budeme moc, tak vás ukážeme tohle. Takhle tip vlog. Tip vlog. A takhle můžete to nějak vidět a nějak to slyšet od jiné lidi, protože... Jako kdybyste tam seděli s námi. Jistě. Protože jestli chcete přijít, tak... jako jestli přijdete jako tady ve Francii, tak půjdete s taxíkem někam normálně. To byl Uber pro vaši naprostou informaci. Tak jo, tak to bylo nějak... Uber. Já nevím, jak se to vyslovuje česky, ale prostě Francouzi říkají Uber. Tak zkrátka jsme něco zkusili, můžete nás říct od čeho, jak, co myslíte od toho. No a taky nejezdíte s taxíkama, jako nevolejte, že SET, to je společnost tady oficiální taxíků, to voláme jenom, když jezdíme z práce, to platí zaměstnavatel. No, to vám neradím, protože je to dost drahé, tady je několik... chauffeur privé, compagnie de chauffeur privé, což znamená vlastně soukromí šoféři. Takže máte Uber, máte Marcel, máte chauffeur privé. Tyhle ty tři, to si můžete stáhnout aplikace do telefonu a pak si tam dáte bankovní kartu a hop. Ale nejsme sponzorovaní, to ne, jenom vám to říkám takový tip, protože Uber to stojí skutečně pro vaši informaci taky ten parkour, co jsme dělali, vlastně ten itinerér, nebo jak se to říká, ta dráha, kterou jsme jeli s tou taxidámou, bylo od ulice Rue de Sèvres do ulice Rue de Lisbonne. Takže vlastně to byl takový trajekt 4 km a stálo to 7 euro, takže si myslím, že to není zas tak špatné. A znáte to dopředu, než to odsouhlasíte, tak víte přesně, kolik vás to bude stát. Ale zase nesmíte je nechat čekat. 5 minut je maximum, pak už oni si přidávají, anebo taky odjedou. Tak to byla praktická rada. Děkuji, že jste se podívali. Můžete subscribe, jak se říká, můžete... abonovat. Ne, počkej, to bylo takový, vždycky se mě na to ptá, já to vždycky pak zapomenu. Přihlásit, odebírat. Můžete odebírat, můžete lajkovat, to je ten malý takhle nahoru. Ten malý palec takový, protože nás to opravdu pomůže a taky to může nás říct, jestli to máte rádi nebo ne, jestli to nemáte rádi, tak můžete dát takový palec. No tak to, jestli to nemají rádi,
a pořád můžete odebírat, protože opravdu tohle nás hodně, hodně pomáhá. To nás říká, že opravdu můžeme jako pomáhat lidi a taky to nás dává jako víc chceme zkrátka. Motivace. Motivace. A jestli nemůžete subscribers jako odebírat, tak můžete udělat nějaký... A musíte si zařídit YouTube profil, nebo naše babička tvoje si chtěla subscribovat a nemohla, protože neměla profil. A tak říkala, že to nefunguje, ale ono to funguje, jenom člověk musí si udělat ten profil. A technika, vy jste jako měli ten profil, tak můžete zkusit jako odebírat. Uvidíte, že vás to něco dá a potom jenom musíte jako dělat to, co vás říká ten Google. Tak to už je dost jako, to říká, jako bych řekl, fascinující. Lehké. Tak, děkuji, že jste se podívali na tuhle video. Děkuji, že jste se podívali na tuhle video. A bientôt. A bientôt.